Ty vole, tady je to obrovský, ale tady je to fakt obrovský. Ale jako je to fakt dobře optimalizované, já tady bez Optifine mám jako 100 FPS průměrně. Tohle vedlo hodně daleko, ty vole. Ale irony, ty hnedka beru. Ty budu potřebovat jako ty vole hodně. Mám třeba mám vždycky uhlí strašně moc, ale hrozně rychle mi mizí. Někdo fakt mohl koupit pomalu ty vole 40 taků kol bloku. A i tak bych to hnedka vypotřeboval. Ty kokos! Jsem to právě našel? Tak tady se bude dobře těžit. A má tady hrozných mobů. Že já bych to tady radši jako proběhl. Zkontroloval, jestli tady není něco, co já budu potřebovat a běžel dál. Ty vole, to je tady fakt jako obrovský, ale. Moment, to si až prdel, tady je to fakt obrovský. Ty vole, jak tady je tady jeden. Imagine, že jako spadneš prostě sem. To jsem musel být tak unlucky doslova. Já nevím, kam až se mi chce chodit, abych radši šel tam dolů, ale podívám se ještě tady. Nevím, jestli tohle někam bude pokračovat. Ty vole, nevím, kudy tady jít první prostě. A my se soustředíme na to, co potřebuju. Diamanty. Půjdu sem dolů zatím. A diamant, let's go. Začínáme velmi dobře, hoši. Začínáme velmi dobře. Obrady to železo, to potřebuju taky. Kámo, ti skeletoni jsou tak otravní. A few minutes later. Fixed. Vidím všechno chat. No, tohle určitě nikam nevede. A ty vole, to reálně někam možná vede. Nice. Zase ty vole jeden diamant, ale už máme. Normady 4 orečka, to jde. Oj, zase budu muset kopat, moji hoši. Nahoru už nemá cenu se asi vracet. Nebo má? Já chtěl najít nějakou takovou obrovskou kejvku na jako tadyhle úrovni, aby tam ráně byly diamanty. Sere, ten deep slide, ten se kope tak strašně pomalu, ty vole. Ten je fakt otravný. Já? A jo, jsem fakt myslel diamanty. Čet, vy mě pro jednu nebejtíte. Vám bych mále myslel tolik diamantů. Let's go! Jsou tady diamanty. Jsi jenom zase jeden? To nevadí, vůbec mi to nevadí. Já jsem skromný muž, čet, mě stačí ten jeden. Já vím, že tady bude ještě další. Moment, tady jsem byl, čet. A jsou tady diamanty. Radši bych ale teda upřímně nacházel větší ložiska těch diamantů, než takhle diamant co chvíli. Přijeme, že když ty ložiska byly větší, tak jako člověk z nich měl o dost jako větší radost, než když takhle sice najde diamanty o dost víc častěji, ale když najdeš to jedno malý ložisko, tak si řekneš, že to nebude tak jeden diamant. Držte obuče, to se nestalo. To se nestalo. Je lepší úroveň na kopání jde prý minus 59, ale jsem se slyšel minus 58, takže já se asi budu držet té 58. Je tady, že máš dneska bedrock, že jo, na 59. Let's go, chat, já jsem tak lucky! Ty vole, já na ten Galactusův beacon budu mít jak nic. No hovno! Bome! To je kejvka! Kámo, ta kejvka je tak fik! Ty vole! To je to, co jsem hledal, moji hoši, to je přesně to, co jsem hledal. Tady milion mobů. A to vůbec nevadí. O, tady to zatím moc jako diamantově nevypadá, ty vole. Jsem zatím pěkně zklamaný a tak obrovská kejvka. Na doslova těch perfektních souřadní. O, let's go chat. O, jeden diamant. Dokonce dva. Já mám tu tendenci vždycky tady na tyhle malý kejvky se podívat, jestli náhodou něco není. Tak úplně zabloudí, nechci to, abych proskoumal. Ten obrovský prostor. Co ti je? No tak to ti úplně užijeme, ne? Co? Ale žádný diamanty. Moment, já ještě jdu doproskoumat tam tu kejvku, protože já jsem ještě neprojel ani celou, ty vole. Já jsem tam určitě něco mysnul, že jo? Nemusel určitě něco mysnout. Jo, jsem nevymyslel. Menší komplikace, a to tady se ještě rychle projede, jsem tady fakt nemyslel nějaký diamant. Tam dolů definitivně nepůjdu, tam bych se zamotal, už bych našel zpátky tu legendární kejvku, takže. Bry, jsem spokojený, nic jsem nemyslul, nic o čem bych věděl. Když tak, když to nikam nepově, jak se vrátím zpátky. No tak, diamanty. Kámo, jsi to našel za šílený kejvky, ty vole. Doslova našel ty nejšílenější kejvky ve hře, podle mě. Oh my god, yes, další diamanty. Jo, ten dokrát je hodně, to se mi líbí. Ty diamanty a ten beacon tady natěžíme jak nic, ty vole. Ne, prosím, no lux, no lux. Do prdele, kolik vás tu je, hoši? Máme štít. Máme možná problémek. Já jsem dostal tvůj merch, nice, děkuji. By the way, bigmerch.cz. Možná tady na mě nedropne nějaký creeper. Na tebou jde já? Ček, jde jako nade mnou. Máme čet, já se pro ně udělám to, štít a pak se podívám. To někde tady nahoře, než jsem to jumpnul dolů. Já se podívám. Super, to byl jeden diamant. Já tam. To byl doslova jeden diamant, chat. Ach jo. Kolik straglu pro jeden diamant. Nevím, jestli se mi chce jít úplně nad tu lávu, jo, to. A hlavně jako nic není. Krom spawneru na pavouky.
No je za dodal kopat. A já už mám diamantů dohromady 29, ok, to jde, ale potřebujem víc. O, slyš mi další lávu? Já tě slyším. Kde to může být ta láva? Dobrý, mami. Tady nic není, ty vole. Aha, super. Byla skvělá kejvka, ty vole. A few minutes later. Další láva? Zas? Kdy já se té lávy nezbavím. To za tím gravelem. No jistě, že bude. Ty vole, to bylo ještě víc na hovnu tady tohle. Počkej, tady kapala láva od někud. More. Če, to je lávový jezírko pěkně v hovně. Budu dál pokračovat ve svém kopání. Če, koukejte, jsme na souřadnicích. 2021. No, dobře, minus 2020, na to nevadí. Tak, další diamanty. Ty vole, teď mám nějaké štěstí, ale... To je... Hovno, jak velký ložisko, jebe! Co? To může být tak velký ložisko v 1.18? Kamo, jak to bylo velký ložisko, ty... Kdy to bylo tak 9 diamantů? What? Če, tak teď jsem byl tak neskutečně lucky. Je reálné, že teď jsem našel ložisko. Kde bylo tak 8, 9 dia. Ty jsi našel dvě ložiska. Tady je to reálné. To je docela rare, ty vole. Kdyby už tady konečně něco i bylo. A nebo jsem jen naivní. Kamo, tak neskutečně lucky boy, já jsem profesionál v hledání diamantů. Já za chvilku těch 100 diamantů budu mít čistě ty vole v diamond orečkách. Dobrý deal bych mohl Galactusovi říct, že mu můžu dát třeba polovinu, ale v diamond orečku. Kdyby měl šance, že mu padne víc. To by byl dobrý content, aspoň by měl content. Kdybych mu dal třeba 50 oreček. A počkej, to je hodně... To má skoro garantovaný. Nebo mu dává 50 oreček. Bane, tady už dál nic není. Oh, ty kokos, ale boys. Já to tady asi utnu, asi je osvětlím.